den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací pro březen 2022. A já vítám našeho, samozřejmě jako vždycky oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, Alžběto, když vidím tu usměvou levici, tak se musím smát taky. Rozehřejeme to. A musím říci, že tentokrát jsem šel tady s obzvláštní chutí, protože ten březen je z astrologického hlediska, březen 2022, mimořádně zajímavý. No, se těšíme. Takže máš pro nás dobrý zprávy, nebo zajímavé zprávy? Zajímavé zprávy, tak samozřejmě jo. Ne, pořád je všechno dobré, protože kdyby ty konstelace byly pořád harmonické, tak my lidé bychom tu zvlčili a byli jako zdravá zvířata na téhle kouli. Proto musím přijít občas nějaké dramatičtější děje, abychom se zmátořili. Ale tentokrát musím říci, a přál bych si to, protože hned na počátku března, 2. 3. to bude nejsilnější, dojde na ekliptice k naprosto výjimečné konstelaci, která se nebude možná 150 let opakovat, nebo přinejmenším 100 let. Protože dojde k tomu, že planeta mystiků, duchovních lidí, umělců Neptun, a planeta naznačující životní úspěchy, slávu, cíle, mravní sílu budou v konjunkci v znamení ryb. A doba oběhu Neptuna je přibližně 148-150 let. A když se střetne s tím Jupiterem, to je velká vzácnost. Takže podle mě, a navíc toho 2. 3. března se ještě k tomu Jupiterovi a Neptunovi přidruží Slunce a Luna, dojde k novoluní v rybách a poblíž bude stát Jupiter s Neptunem. To je naprosto výjimečné seskupení v rybách a podle mého odhadu, protože v tuto dobu se rodí tak okolo 400 tisíc lidí denně, v těchto dvou dnech spatří okolo milionu lidí světlo světa, kteří budou šířit duchovno, budou to mimořádně vyspělé duše, dle mého úsudku. Když si představíš takovou duchovní rybu, teď budu jmenovat třeba z člověka, kterého mám osobně velmi rád a vážím si ho, jednu z nejvyspělejších ryb, jakou jsem na vlastní kůži poznal, to je William Poltikovič. Mm-hmm. Vynikající chlapík, který je opravdu citlivý, vnímavý, oduševnělý, pokorný a moudrý muž. Jo. Takže takových, já si pracovně představuji, že takových milion Williamů tu vyskočí na tu planetu a budou zdvíhat prapor duchovna výše na téhle planetě. A budou rozprostření v různých koutech světa. A posílí to původní náboženství Ježíšovo, protože náboženství Ježíšovo je náboženství Jupitera v rybách. A tenkrát, když se Ježíš rodil, to byl Jupiter se Saturnem v konjunkci. Přezářil ten Jupiter planetu Židů, Saturn, ale tentokrát tu není Saturn, ale je tu Jupiter, čili to budou opravdu vznešení duchové, kteří budou jednou nohou pořád někde v nirváně, v království božím. A je možné, a já tomu věřím, teď se omlouvám ortodoxním křesťanům, protože dle mého názoru jednou za nějaký čas nám Bůh pošle nějakou duši bez karmy, ještě neposkvrněnou nějakým selháním etickým, aby nám ukázal cestu. A ten dle mého úsudku, teď omlouvám se ortodoxním křesťanům, Ježíše miluju a prostě nemám nic proti křesťanům, ale můj vodnářský názor na Ježíše je ten, že to byl duch bez karmy, který nám tu byl poslán, aby nás nespasil jenom tím, že se nechá ukřižovat a obětuje, ale aby nám ukázal cestu. No cestu lásky, no cestu odpuštění. Cestu, kdy řekl moudře, trvale se nedá, teď to parafrázuju, zlobě a nenávistí čelit tím, že je zastřelíme, zakopeme, zalijeme do betonu, jo, ale že jim odpustíme, že bude milovat, i když nám v tu chvíli třeba škodí. Protože marná sláva, všichni jsme tu bratři a sestry. A dřív či později ty, které ve jménu nějakého zákona zabijeme, nebo aby nás neobtěžovali, tak je zavřem nebo zavraždíme.
Takže oni se znovu stejně vtělí, znovu zrodí. Takže trvale se to nedá vymítit válkama, no, a mučením a vražděním, hledně lásku odpuštěním. To dle mého úsudku je hlavní poselství Ježíšovo. No a takový lidé se tu budou rodit, kteří tomu budou rozumět. A v jakém rozmezí to je? Kolik dní to bude trvat? To samozřejmě bude víc. Víc těch, já to postupně rozvedu, ale no, nejmarkantnější to je ten 2. a 3. březen, protože tam je ta čtyřkonjunkce, takzvané stélium, 3 a víc planet, když jsou pohromadě, tak astrologie tomu říká svým žargonem stélium. Takže tady dojde k tomu stéliu ve znamení ryb. Jo, slunce, duševní naladění, luna, cítění, Jupiter, životní cíle, Neptun, fantazie, imaginace, tak tohle bude na jednom místě. A pozor, budou se rodit lidé, kteří budou mít zdravý rozum, protože bude Merkur ještě v konjunkci se Saturnem v znamení vodnáře. Či oni, ti, kteří se narodí, budou mít přesné logické myšlení, dobrou paměť, budou analyticky, přesně vědecky myslet, ale zároveň budou hodně uduševnělí. No, to je úplně ideální stav. To je ideální stav. Já bych si přál, aby ten milion tu vstoupil, no opravdu to pozdvihl. A může být, zdůrazňuji kondicionál, mezi nima duše, jako byl Ježíš, neposkvrněná karmou, která nám přijde znovu ukázat cestu, abychom se rozpomněli na to, že bohužel ty naše křesťanské nádherné chrámy, a já to obzvlášť lituju, když působím na Hradčanech a Malé Straně a vidím ty nádherné chrámy zející prázdnotou, tak mi to je smutno. Ale myslím si, že ti, kteří se budou rodit, znovu do těch chrámů prostě ti lidi přivedou. Ale nejenom chrámů těch, které už jsou tu postavené, ale i chrámů duchovních. Vybudou se nové ašrámy, nové skupiny lidí budou vznikat, kteří budou žít na jiných principech, duchovnějších, ne tak sobeckých. Ale nebude to žádní naivkové, protože dneska, když se mluví o duchovních lidech, tak takový opravdu ti pragmatičtí vědci se na ně dívají jako ulítlé šílence, kteří s vypoleným zrakem melou o tom, jak se jmenují anděle v 7. dimenzi. Jo. A oni si říkají, Ježíš Maria, zase další šílenec. Jo. Ale tohle budou lidé, kteří budou schopni formulovat myšlenky, neulítlí, ale schopní se zároveň zorientovat v tomhle světě dobře definovaném, ale zároveň v duchovním. To je naprosto výjimečné seskupení. To znamená, za nějakých 25 až 30 let se to projeví. Až budou dospívat, tak se to projeví. Tak se toho ještě snad dožijeme. Snad se toho dožijeme, ne-li, tak možná se vtělíme a budou už oni tady žít a něco, něčemu nás nově vtělené naučí. Jo, já jsem tu už déle, takže kdo ví, ale naštěstí tahle konstelace bude postupovat dál a podle mého soudu se budou ty výjimečné osobnosti, i když ne třeba tak extrémně výjimečné, rodit do 11. května, protože do té doby se bude Jupiter s Neptunem pohybovat na konci ryb v konjunkci, čili to budou už ne milion, ale to budou desítky milionů lidí, kteří se narodí s touhle konjunkcí, a potom přinesou, dle mého soudu, lidstvu psychologickou revoluci. Jestli ten svět něco potřebuje, tak ne dokonalejší zbraně, kterým bychom zarupali do země nějaké nešťastníky jako Kim Jong-una nebo někoho takového v Koreji, ale potřebujeme duchovní revoluci, psychologickou revoluci, pochopit, že nejsme žádné bezduché biologické stroje, ale že jsme uduševnělé bytosti a že jediný smysluplný cíl, to hemžení na téhle planetě, je opravdu se chovat v uvozovkách jako Ježíš, laskavě, soucitně, ale nebýt zase úplně naivní bulíci, nechávající se zneužívat a podvádět. A to tihle lidé, kteří budou mít zdravý rozum, dokáží vycítit, kdo je vyčuraný, kdo zneužívá sociální systém, kdo zneužívá tu podanou ruku a kdo to doopravdy potřebuje. Jo, čili tohle je podle mého úsudku předznamenávání budoucích lepších časů. A pro nás v té realitě to bude znamenat, že zhruba od začátku března do poloviny května
bude zajímavý období, že se budeme cítit dobře, nebo? Ne, ne, to není, to je příliš ženský optimistické, tak tě musím, promiň, trochu vodnářský schladit. Ano. Jo, protože na každého ty konstelace individuálně působí. Velmi dobře by se měli cítit lidi, kteří mají zdůrazněná vodní znamení, to znamená tak mezi 10. a 25. stupněm vodních znamení, ryb, raka, štíra, tam to bude buď v konjunkcích, v trigonech, jo, tam to bude působit nejsilněji. Ale v obecné rovině, abych teď to postavil trochu na zem, protože ti, kteří tu nás poslouchají, členové klanu Sisyfovců a podobně, tak tím je budou chytat za slovo, proto já jako vědec duchovně založený musím to uvést na pravou míru. V tom čase, toho 2. 3. března, protože je tu extrémně silný vodní živel, může klidně i hodně pršet. Lezde mohou přijít i záplavy, nebo extrémně sněžit. Vodní živel v různých skupenstvích v extrémním množství může někde napadnout. Buď na jižní polokouli, kde mají léto, no tak tam může hodně pršet, jo. U nás může hodně sněžit, nebo nějaké sníh s deštěm, jo, tu může být. Čili z pravidla, když je takhle vodní seskupení, tak opravdu ten vodní živel cítíme. Mohou přijít i různé mlhy, jo, takové dušičkové počasí, kdy lidi budou poslouchat si hudbu, rozjímat, ale v každém případě pro duchovně usilující bytosti, jako jsme my, a diváci téhle bohulibé televize, budou brány k vyšším duchovním stavům pootevřeny. Čili doporučuji v tomto čase toho 2. 3. března meditovat, rozjímat, číst si duchovní knížky, vnímat svoji duši, zavřít oči, jo, a nořit se do své duše. Jo. To je velmi důležité. Jo, a v každém případě si myslím, že tohle je vyvážený horoskop. Ale to, co musím zmínit, je, že ten březen je pro nás astrology mimořádně významný, ba nejvýznamnější měsíc v roce, protože 20. března v těchto časech přejde slunce ze znamení ryb do znamení berana, a celá planeta dostane nový impuls. A my, astrologové, slavíme nový rok. Jo, a k tomu letos dojde v neděli 20. března 2022 v 16 hodin 33 minuty 14 sekund středoevropského času. Slunce dojde na 0. stupeň a 0. obloukovou minutu znamení berana a celá planeta dostane nový impuls. A ten horoskop sestavený pro tenhle okamžik a souřadnice hlavního města potom podbarvuje dění po následující celý rok. A teď, když odhlednu od těch domů specifických pro nás Česko, já řeknu, co nám by to mohlo přinést, a dívám se na to opravdu s nadhledem, tak můj odhad je tento. Protože lidi zajímá samozřejmě v tuhle dobu ten covid a ta různá hysterie okolo toho, tak můj odhad je, protože tu je v tom novoročním horoskopu trojkonjunkce a dosti přesná, Merkur, ratio, Jupiter, úspěchy, životní cíle, Neptun, pán virů, fantazie a duchovno, že když ten Neptun s Jupiterem budou uspokojeni s tím, co vyvolal ten covid a že nás poučil a zmoudřili jsme, tak ustoupí. Ustoupí, nebude to tak virulentní v tom následujícím roce. Ty vlny, které budou přicházet, už budou slabší a slabší. A přejde to do fáze, jako je teď chřipka, jako s kterou už lidi žijí. Já nevím, jak ty, ale já jsem nikdy z chřipky neměl strach. Nenechal jsem se nikdy očkovat proti nějaké chřipce, ani nějakým těm standardním chorobám. Leda, když jsem vyrazil někam na cesty, na nějaké anomální choroby, do nějaké divočiny, ale nemám z chřipky strach. Tak jako teď nemám strach z covidu a kdyby nebylo toho, že bych nemohl cestovat, tak bych se nenechal ani očkovat, klidně i teď. Kdyby to bylo vodnářsky na mě, tak se určitě nenechám očkovat a jdu dál. Ale teď si myslím, že tady v téhle konstelaci už to bude přátelštější ten virus,
že nebude tak agresivní, jako byl doposud. Čili velká úleva pro lidi. Mělo by dojít k nějaké, podle mého soudu, úlevě. A když se díváš na horoskop České republiky, který vlastně toho 23. vzniká, jak to vypadá s námi? Ano, je tu pro nás klíčový ascendent paně, čili lidé se zdůrazněným znamením Panny by měli výrazně ovlivňovat dění v tom následujících 12 měsících. Což je Petr Fiala. Což je přirozeně náš nový premiér, úhledný Petr Fiala, který podle mého soudu má ascendent ve váhách, anebo bývalý premiér a nyní šéf opozice. Taky pana, ano. Taky pana, pan Babiš. Jo. Ale Merkur, který vládne těm panám, je tu v konjunkci s Jupiterem, čili podle mého soudu taková nějaká řevnivost, která tu byla předtím, když tu vládnul pan Babiš, by nemusela tu panovat. Taková divočina by tu nemusela panovat. Ale už vzhledem k těm tranzitům v druhé polovině března na specificky působícím nadění v České republice, tak si myslím, že se křeslo v těch následujících měsících, ale už i v druhé půli března 2022, může rozhoupat nad významnými úředníky. Jo. A opravdu může padnout už té druhé půli března, ale v tom průběhu roku určitě, nebo určitě, astrologie není jasnovidnost, nemůžu říct určitě, ale s velkou pravděpodobností některý z ministrů padne a může to být, jak to by němi neřekl, jak říká můj kolega Zdeněk, ministr zdravotnictví nebo dopravy. Protože v napětí je šestý dům, který souvisí se zdravým zdravotnictvím, a devátý dům, to jsou vyšší úředníci, soudnictví, vyšší úřednický stav. Čili dojde velmi pravděpodobně k velké volatilitě na významných úřednických místech téhle vlády. No. A rozhoupe se křeslo zejména pod ministrem zdravotnictví a spravedlnosti, možná tam přijdou nějaké aféry, to je docela možné. A budou tu soudy zase týkající se rozvoje dálnic, dálniční sítě a tak dále. Ty ekologické tendence versus doprava, ty budou pořád tady řešeny. Ale celkově si myslím, když se dívám na to, by to neměl být pro Českou republiku, pro jeho ekonomiku, pro covidové nějaké napadání toho obyvatelstva nějaký kritický rok. Spíš se mi jeví, a přál bych si to, doufám, že není v mém případě přání otce myšlenky, že když ten Merkur vládce desátého domu i vládce prvního je v konjunkci s Jupiterem, čtvrtý dům, který je opozici proti vládě, jsou v konjunkci, tak si myslím, a přál bych si to, že opozice s vládnoucí garniturou bude lépe hledat kompromisy a ku prospěchu většiny obyvatelstva bude schopná se dohodnout na přijetí rozumných zákonů. Čili přál bych si, aby ta opozice a vláda líp spolupracovaly. A myslím si, že v tomhle cyklu času by se jim to mělo dařit lépe než těch předchozích. Že ta řevnivost tu nebude tak strašná. Ale když už jsem načal tu situaci pro nás tady v druhé polovině března, tak je tu dost napjatá konstelace. Ale první z té palby, aby to nebyla taková selanka, tak my v tom březnu nebudeme v České kotlině v závětří. Pozitivní extrém by měl nastat někdy 8. tak mezi 6. a 8. březnem, kdy Jupiter transitující bude v trigonu na Jupitera republiky, kdyby se mohly podařit nějaké obchody a výběr daní by neměl váznout a naše republika by měla být v pohodě. Ale pak přichází anomální konstelace, kdy mezi 9. a 11. březnem bude transitující slunce v rybách v kvadrátu s Marsem republiky ve Střelci a transitující Mars ve vodnáři kvadrát slunce ve Štíru republiky. Čili
tady může dojít dramatickým dějům na našem území. Požáry, výbuchy, ostré střety mezi vládnoucí garniturou, opozicí, může se rozhoupat křeslo pod nějakým úředníkem, ministrem, vyvalí se nějaké aféry. To je dramatická konstelace. Slunce kvadrat Mars, Mars kvadrat Slunce republiky. Ve třech dnech to je mazec. Ale ba dále mezi 18. a 25. březnem se dostanou k Lizu ob Uran, pomalý vliv Urana v Bíku v opozici na Merkura republiky ve Štíru a Jupiter transitující v Rybách kvadrat Mars republiky ve Střelci. Čili tady opravdu dojde k dramatickým dějům, které nemusí nechat kámen na kameni v nějakém rezortu. A některé osobnosti odkryjou karty, vyvalí se nějaké aféry a budou muset jít od válu, podle mého soudu. To je dramatická konstelace. To je z extrému do extrému. Je to tak. Celkově, prostě, když se na to podívám opravdu s vodnářským nadhledem, tak pro svět je ten březen slušný měsíc, jo, kdyby z astrologického hlediska, když mrknu na ty takzvané mundánní konstelace, které tu mám připraveny, tak březen s výjimkou 20. až 24. března, kdy bude Mars kvadrátu s Uranem, by pro lidstvo měl být konstruktivní měsíc, když se budou věci řešit dynamicky, ideální čas pro zahajování nových projektů, pro opravdu významné aktivity. Ale pak přichází astrologický fičák, to je bouře, to je nejdramatičtější konstelace, jaká vůbec může nastat na ekliptice Mars kvadrát Uran. Mars, energie, to je vojsko, oheň, ohnivý živel, Uran, vzdušný prvek, náhlé změny, elektrika, výboje. Čili naprostá anomálie je mezi 20. a 24. březnem, kdy dochází k tomu, že může dojít leckde na téhle planetě k výbuchům sopek, zemětřesením, tsunami, výpadkům počítačových a rozvodných sítí, blackoutům různým. Jo, může fičet vítr a dramatické děje mohou přijít. To je extrém. Tohle. A zase, kdo nemusí letět letadlem, tak doporučuji mezi 21. a 23. tolik nelétat. Ale je to, jak v tuto chvíli, protože teď jsem lidi vystrašil mnohé, že určitě miliony lidí stejně poletí a ne s každým samozřejmě někde padne letadlo, nedej bože. Tak já vždycky dodávám v tuhle chvíli, když postraším lidi, že budou padat trakaře, že to je test karmy jednotlivce, test karmy lidstva. Ano. Že když to lidstvo se bude chovat slušně, no tak nemusí dojít k nějakým děsivým dějům. Ale když uzraje karma, tak tohle může být spouštěcí moment, jako tomu bylo před léty, když byl někde právě okolo Vánoc tenhle kvadrát Mars-Uran a došlo k tomu děsivému podmořskému výbuchu, následnému tsunami a zahynulo nejméně 250 000 lidí. To bylo někdy před léty, kdy v Indonésii, na Sílance, v Indii spláchlo to obrovské tsunami, obrovské množství lidí a napáchlo nesmírné škody na majetku i na lidských životech. Jo, takže nechci malovat čerta na zeď, ale opatrnost je matka moudrosti, čili opatrnost při řízení motorových vozidel je nutná, neriskovat, to je důležité. A zase ideální čas pro zahajování nových projektů, ten prvních 5-6 dnů března, hlavně ten 5. březen slunce bude v konjunkci s Jupiterem, čili to přeje novým projektům Venuše v konjunkci s Marsem na samotném počátku, vodnáře 6. březen. Ideální čas pro zahajování nových projektů, nebát se a jít do toho. Každopádně březen na rozdíl od února nebude vůbec nudný. Ne, ne. Ten únor taky nemusí být nudný, ale přece jenom tyhle konstelace jsou extrémní. To jo. Když jsem viděla ten horoskop k 23., tak mám pocit, že to je neustále buď a nebo. Ano, to je, bohužel je tam ten Mars kvadrat Uran,
To je Damoklov meč, takový ano. astrologický, plus Selanka, to je ten Merkur, Jupiter, Neptun. Ano, jeden extrém střídá druhý extrém. Ale jako když... víš, no. já bych chtěl vést lidi k tomu, aby se zamysleli, protože hodně duchovních lidí tu má smutek v duši, že tu vítězí zlo, nebo něco takového, že ti černí mágové jsou u lizu někde v politice a v bankách zalezlí a podobně. Já jim řeknu toto, základní zákon celého vesmíru je zákon rovnováhy. A když Bůh s tím velkým třeskem vyvolal vznik tohohle vesmíru, no tak je přirozeně, že těch plusů a mínusů je stejné množství, naprosto stejné. Takže když přijde potom ten velký křach, když se to zase všechno sepne do jednoho singulárního bodu, no tak ty plusy a mínusy se vynulují. Takže je přirozené, aby Bůh měl zábavu, je to božská hra, líla, tak to musí být všechno vyvážené. Akorát, že to je vyvážené z celkového pohledu, ale z toho lokálního pohledu, ty versus partner, já versus partnerka, nebo rodina jedna vůči rodině druhé, jeden stát vůči druhému, tak ta rovnováha není, protože tam je plno bytostí, které tu karmu porušily, ale celkový integrál všech těch sil je nulový. Rozumíš? Takže to zlo a dobro jsou dva konce jedné téže hole. Kdyby byli všichni, kdyby tu přišel nový Ježíš a my bychom všichni prozřeli a najednou byli jako on, no tak co bychom tu řešili? Prostě znovu by se to mohlo sepnout všechno, kdyby takhle na všech planetách v celém širokém vesmíru byly ty duše vyspělé jako Ježíšova duše. No tak co bychom v tom vesmíru dělali? Bůh by se nudil. No. Proto tu musí být bytosti nedokonalé. A v těch věcích, které tu jsou k dispozici, by měly ty duše růst a růst. A ty oscilace mezi extrémem jedním a extrémem druhým by se měly snižovat, až se to ocitne v rovnováze. Ale pro bujného, vášnivého, hlavně mladého člověka je rovnováha smrt. On to chce rozjet. No. Určitě. Proto to tu je takové, mít jaké výzvy. To je. No. Ano. Proto je to takové, jaké to je. Tak ten březen bude určitě výzva. Jo, je to tak. To si užijeme všichni. Tak jo, až by to. Každopádně ti moc děkuju za předpověď. Já se a těším se na březen, protože myslím si, že to bude všechno jenom nenuda. Přesně tak. A blíží se duben a tam už prostě je doba Berana a Marse, přijdou další impulzy. Tak to probereme také. No, budeme se těšit. Měj se krásně. Díky za pozvání. Díky. A přátelé, ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy, přeji vám úspěchy, pozemské i duchovní. Naschledanou. Děkujeme.